Vítejte v krajině mnoha krás a mnoha tváří. V krajině tajemné, zasněné a okouzlující. V krajině, jejíž jedné části se přezdívá Severočeská riviéra a ta druhá je nazývána Máchovým krajem, na Českolipsku. Spolu s námi se proletíte nad rozlehlými lesy a hlubokými skalnatými roklemi, nad skalními vyhlídkami, tajuplnými hrady i jásavě se třpitícími hladinami rybníků, pohledem ptáků poznáte místa, kudy chodíval nekorunovaný král všech romantiků Karel Hynek Mácha. V části třetí prozkoumáme snad nejtajemnější část kraje, který nese jméno Máchův, přestože zpočátku se krajina kolem nás jeví zcela obyčejně. Prolétáme nad územím, jemuž kdysi dávno panovali páni z Dubé a které zcela nenadále z mírumilovných polí přechází v temné lesy, protkané hlubokými roklemi a křivolakými stezkami lemovanými rozeklanými skalisky. Než se do těch lesů vnoříme, po své levé ruce můžete spatřit Dubou a některé z místních částí tohoto starobylého města. Už je tady ale uzonké údolí říčky Liběchovky a nad ním se tyčící pozůstatky pustého zámku. Mnoho z toho středověkého skalního hrádku, jehož majiteli byli Berkové z Dubé, nezbylo. Ovšem pohled z výšky na skalní stěnu, na které stával, je neopakovatelný. Opouštíme na malou chvíli tuto nádheru, které se říká Dubské Švýcarsko, abychom se blíže podívali do Dubé. První zprávy o pánech z Dubé máme sice až ze 13. století, ovšem na základě archeologických nálezů je dokázáno, že Dubá byla významným sídlem už za časů knížete Vratislava II., tedy v polovině 11. století. K Dubé se blížíme od jeho západu a proto nám jako první padne do oka impozantní barokní chrám Nalezení svatého kříže. Traduje se, že vystavěn byl podle projektu známého barokního architekta Anselma Luraga a když se podíváme kolmo dolů pod sebe, nezbývá než obdivovat pozoruhodnou symetrii půdorysu tohoto kostela. Při příletu do Dubé jste si jistě všimli sušárny chmele pod pravým křídlem. Je to významná technická památka, která upomíná na někdejší slávu dubského chmelařství z 19. století a do dnešních dnů se dochovala v téměř nezměněném stavu. Opouštíme Dubou a při pohledu za sebe ještě můžeme spatřit toto velice zajímavé městečko, které takto z výšky působí, jako by se tady zastavil čas. Čeká nás ale spousta dalších zajímavostí. Například zámek Nový Bernštejn, půvabná to stavba, ke které se blížíme a která byla dalším ze sídelních míst pánů Berků z Dubé. Vystavěli si ho v 16. století a do dnešní barokní podoby byl upraven za éry Sverčporků v 18. století. Což nás přivádí přes les k Vrchovanům a Berkovskému vrchu. Není to kopec ledajaký a své jméno nedostal jen tak náhodou. Právě tady totiž stával kdysi pevný hrad jménem Starý Bernštejn, který vlastnili Berkové z Dubé a jehož zříceninu si můžeme hezky zblízka prohlédnout. A zároveň se rozhlédněte kolem sebe. No není to krásný pohled na ty vršky a vršíčky z ničeho nic se zvedající z placaté roviny? Každý z nich má své jméno, jen malé. Parky připomínající zahrady s chatkami pro nás zůstávají bezejmenné. Protože se ale blížíme ke skalce Udox, možná se někdy můžete doptat tam, čí je zahrada, u které teď můžete při pohledu dolů spatřit poněkud záhadně se tvářící přírodní spirálu. Skalka, jejíž místní část Novou Skalku vidíte po levé straně, byla založena patrně ve 13. století. Zmiňuje se o ní dokonce i listina císaře Karla IV. Z roku 1348. Skalka Udox je přívětivou obcí s rybníčkem na návsi a dochovanými historickými staveními, mezi nimiž nechybí mohutný statek nebo sympatická roubenka z pavlačí. V dálce před námi se už třpytí hladina Máchova jezera, tam ale prozatím nezamíříme. Za skalkou jsme se stočili znovu k jihu a nad mozaikou polí letíme přímo k Tachovu.
Po levé straně je naším průvodcem Bezděz, který trpělivě čeká, až k němu naše letadlo doletí. Nejdříve ale nahlédneme do Tachova, malinké vesničky, která byla známá především díky pěstování takzvaného dubského zeleného chmele. Věřili byste, že až do počátku 20. století do Tachova nevedla žádná silnice? Ta byla postavena až v roce 1908. A díky tomu se sem dnes dostanou turisté, kteří rádi spočinou pod památnou lípou anebo si dopřejí pohled na půvabné roubenky. Velký kamenolom, který se zahlodává do útrop Tachovského vrchu nalevo ve směru letu, ovšem mohou spatřit jen letci. A tedy i vy. Stejně tak pouze z výšky můžete sledovat ty úžasné proměny zdejší krajiny. Vlevo i vpravo se až k obzoru táhnou remízky a hajky rozdělená pole. Snad by i byla rovinou nebýt těch nečekaných krajinných zlomů v podobě osamělých kopců anebo nečekané prolákliny ždírecké rokle. Před námi se znovu zazelenely lesy a objevil se ždírec. Je škoda, že se nemůžeme spustit k zemi, abychom se ždírcem a jeho místními částmi prošli, protože kromě zachovalých historických stavení bychom tady objevili dokonce i historickou čedičovou dlažbu ze 17. století. Nezbývá, než se sem vypravit jindy, třeba na kole. Teď si užívejte let nad kokořínskými lesy, ve kterých jen tušíme hluboká údolí sevřená skalami. Jakoby z nich vyzařovalo cosi tajemného, cosi, co nás zlehka a nenápadně přenese nad obcí Blatce a povede nás dál k místu nejzáhadnějšímu, k místu, při jehož spatření mnohým naskočí husí kůže, k Housce. Není snad tajemnějšího a strašidelnějšího místa v celé České republice. Kdo a kdy hrad postavil, to dodnes nikdo neví. A proč vlastně stojí tady v těchto místech, kde nikdy nevedla žádná hranice ani stezka? Na to odpověď také neznáme. Zbývá vysvětlení jediné, hrůzu nahánějící, ale mnoha svědectvími dokázané. Houska je onou tajemnou branou do pekel. Možná je to pravda, možná jen legenda, kdo ví. Faktem ale zůstává, že i nás samotné při pohledu na housku poněkud zamrazilo. A proto rychle pryč, do míst veselějších. Vracíme se zpátky k severu, míjíme další přívětivé vesničky usazené v této malebné zemědělské krajině. Je mezi nimi i obec Luka a její místní části. A nebo obec Okna. Jak název napovídá, Okna jsou slovanského původu. Už ve 14. století tady stál kostel zasvěcený na Nebevzetí Panny Marie, který je krásnou ukázkou barokního slohu a v jehož věži i v současnosti vyzvání zvon z roku 1594. Do dnešních dnů se dochovalo i několik historických roubených stavení. Jak můžete sami pozorovat, Okna jsou sympatickou obcí. A pyšní se i jednou malou vzácností, kterou při troše pozornosti spatříte i při pohledu pod sebe. Její vzácná moruš je bílá, jejíž koruna se zelená v rožku mezi kostelem a okenskou školou. V dálce před sebou opět vidíme Bezděz, který nás přitahuje jako magnet. Pro tentokrát ho ale budeme pozorovat jen zpovzdálí. Nejdříve jsme si totiž chtěli zalétnout do Bělé pod Bezdězem. Je sice od hradu tak trochu z ruky, ale to nám vůbec nevadí, jsme tam coby dub.
Město mělo původně vyrůst přímo v podhradí Bezdězu. Kvůli nedostatku tekoucí vody, jako pohonu středověkých mlýnů, pil, hamrů a dalších strojů, bylo rozhodnuto, že bude stát o kousek dál, nad údolím potoka Bělá, kde vznikla středověká průmyslová zóna. Při příletu nám mraky Bělou trochu zastínily. To ale vůbec nevadí, protože přilétáme od západu. Představuje se nám nejprve novější část městečka s průmyslovým areálem, školou, panelovým sídlištěm i moderními vilkami. Zanedlouho už ale kroužíme nad historickou Bělou, abychom si prohlédli starodávný kostel Povýšení svatého kříže. Jeho sakristie je stejně stará jako město samotné. Obdiv si zaslouží také zámek, který prošel několika stavebními fázemi a slohy od gotiky přes renesanci až po baroko. A nepřehlédnete ani radnici na náměstí, jejíž nejstarší části pocházejí z počátku 17. století. Ještě jeden poslední pohled na Bělou a její malebné okolí, které láká k aktivnímu trávení volného času. A zanedlouho už se před námi znovu objevuje silueta Bezdězu. Není snad v severních Čechách známějšího obrázku romantičtějšího hradu. Říká se mu Král hradů. Vystavěn byl českým králem, železným a zlatým Přemyslem Otakarem II., aby se nedlouho po jeho smrti stal vězením jeho 7letého synka Václava a ovdovělé královny Kunhuty. Na Bezdězu rád pobýval císař Karel IV. Byl sídlem pánů z Wartenberka, pánů z Dubé i Albrechta z Valdštejna. Stal se inspirací a můzou největšímu českému romantikovi všech dob, Karlu Hynku Máchovi. Dopřejte si ještě poslední pohled na tento historický skvost, tyčící se na vrcholu mohutného kopce sopečného původu. A pak upřete zraky před sebe a pozorně se dívejte, jestli náhodou někde nezahlédnete slavný čtyřlístek. Blížíme se totiž k třeskoprskům a rybníku Blaťáku. Nevěříte? Tak jen zavzpomínejte na dětská léta a věhlasný kreslený komiks. Přesně takové názvy v něm totiž dostali Doksy a Máchovo jezero, původně velký rybník, založený samotným Karlem IV. Doksy, ač nevelké, přesto svým návštěvníkům mají co nabídnout. Kromě půvabného zámku, kde najdete muzeum čtyřlístku či moderní valdštejnskou expozici, láká k návštěvě památník Karla Hynka Máchy, který je umístěn v překrásné roubené budově bývalého špitálu. Nejlákavější, především pro milovníky vody, je ale bezesporu Máchovo jezero. Po desítky let je jednou z nejznámějších českých rekreačních destinací, kde najdete opravdu všechno. Písčité pláže, skluzavky, vodní atrakce, půjčovny lodiček, šlapadel nebo paddleboardů a celou řadu míst s gastrozážitky. Máchovo jezero je prostě jen jedno. A vy máte to štěstí, že si ho můžete prohlédnout v celé jeho velikosti a kráse.
Pokochejte se naposledy pohledem na Máchovo jezero a Doxy. Spolu s přilehlými lesy protkanými sítí cest a stezek a pohledem na Břehyňský rybník, který je součástí Národní přírodní rezervace Břehyně Pecopala, jsou naším rozloučením se třetí částí naší vzduchoplavby nad Máchovým krajem. Těšíme se na vás při dalším pokračování, které nás zanese do kraje neméně divokého, jako je Kokořínsko, a přesto poněkud jiného. A dost možná, že z výšky spatříme i mohutné tělo volně žijícího zubra. Tak tedy na viděnou u dalšího dílu.